zdravím z přírody. Dneska jsem se vypravil na Šumavu po takových stopách tady svýho pobývání více jak 20letýho do přírody teda a i do města. A jsem docela rozčarovaný, protože tady v těch místech, tam sice šumí potok, ale tady v těch místech jsem točil video, no, dám na něj odkaz po tuto video, co budu dávat. No, 3 roky, možná ani ne, nevím. Nedovedu si to vybavit, nebo jsem možná jich natočil víc. A bylo to tu krásně zarostlý a dneska, když se podíváte, jako tak to je tristní pohled, prostě tady byly krásné husté lesy, zarostlý až k tomu jedničku, jezírku, no je to uměle vytvořený, pravděpodobně nebo nepravděpodobně. No možná, že se to cosi tvořilo a pak se to dotvořilo lidskou rukou. Byly tady bobři hodně, tam jsou vidět vzadu rozkousaný ty stromy. Fouká vítr, tak asi bude blbě rozumět, ale nebudu na to nic dávat. A dále vzadu je nějaký ohlodaný strom. Budu se podívat, jestli se neposunuli o něco dál. A napřed se najím, protože tady šmejdím už nějaký čas a vyhlédlo mi. Ale tohle to prostě bohužel je taky Šumava a ta je teďka 30 let po tom, co to začalo jako se rozrůstat ty suchý líkožroutem napadený stromy, tak podívejte se dneska, opravdu říkám, je to snad 3 roky, tady byl hustý les, krásný, jo. Tady je vidět taková stezka, pravděpodobně od těch bobrů, ale půjdu se podívat dolů, jestli tam má někde založeno něco. Na nějaký zase přehradu nebo... Prostě vypadá to od bobrů, no. Tady to je takhle ošoupaný od té vody. Řekl bych, že to je od bobru. Tady to je okousaný. Ale vypadá, že je úplně starý. Zase. Tak jako tam naproti. A tady to, co tady tenkrát nebylo. To je jasně od bobru. Co si tady dělá kruhy, asi rybičky nějaký, pochopitelně. Ale i ten pohled nahoru je hrozný. Ani se mi nechce věřit, bylo to tu opravdu nádherný. Já se půjdu podívat dolů po tom toku, jestli tam bude nějaká známka po té bobří činnosti. Upozorňuji, že jsem na Šumavě, no, 700-800 metrů nad mořem, no, zhruba. Jo, že nejsem někde v nějaký dolině. Jsem si toho nevšiml, jak jsem točil tu kůru, že vlastně to není poražený od lesáků nebo od větru a od bobrů. To je jako docela dost čerstvý.
Tady podle těch břehů zpevněných tady, tak je to nějaký kanál na původně na plavení dříví, jo. Takže to není přirozený tady to, tu kmenu tam. Zatím je jezírko. Poledne jsem prchal před horkem. Teďka to vypadá, že budu prchat před vodou. Docela se to odtahuje, ale tak já mám pončo i přes ruksak. Je to smutný ten pohled, opravdu. Asi jsem sem ani neměl jezdit. Protože to tu znám od roku 90 prakticky, když jsem začal chodit a tam se podíváte, tak už to prostě začíná opadávat. Ačkoliv jinde třeba na té jižní Šumavě, tam už to zarůstá několik let, řekl bych desítek let už, ale tady prostě bohužel to dorazilo až teďka. Něco je špatně. Kuda. Šumava, moje stará láska, nějak nám sesychá, no, stárne s námi, my taky sesycháme. Ani nebudu natáčet dál tady ty suchý stromy, to nemá cenu. Jívali tady stezky takovým šťavnatým lesem krásným. No, teďka podívejte se sami. Jsem nesmírně rád za to, že tam u nás, co točím, jsou ty lesy ještě zdraví a doufám, že nebo jakž tak zdraví, to je jasný, že tam jsem tam něco je a doufám, že do konce mýho života to ještě nějak vydrží, protože to je opravdu jako pohled takovej pro lidi, kteří mají rádi přírodu, dost smutný. No. Je tu i dost jako mrtvo, co se týče zvěře. Teoreticky by tu mohlo být hodně ptactva, protože v těch kmenech se usídlou různý hmyz a tak dále, ale nic tu nevidím moc. Kukačku jsem slyšel, nakukala mi asi dvakrát po sobě 9 let, no nic moc teda. To jsem si myslel, nevím, jestli tu pověru znáte, nebo jestli je to jenom nějaký místní, že když se slyší kukačka kukat prvně v roce, tak kolik napočítá zakukání, tolik asi ten člověk, který to slyšel, prožije let. No, tak dobrých 9, no, ale člověk je nespokojený. No. Takovýhle paloučky, určitě plný klíšťat, mě vždycky evokujou k tomu, jak by se tu pěkně kempovalo. Ale asi u vody bude hafo klíšťat, no, si myslím. Nakonec jsem vyklidil prostor, kde jsem byl, protože viděli jste sami, že to tam za moc nestálo, co se týče těch suchých stromů. A odjel jsem někam jinam a teďka jen tak nalehko se ještě projít po lese. Ani jsem nenatáčel v rudě ty stavby, které tam vyrostly asi až jindy. Dneska jsem to bral po té přírodní stránce. To je jasný, že jsem nestačil přejít všechny ty místa, které jsem měl schozený. Ale ani mě to neláká moc, protože tady jsem několik kilometrů od Rudy a vejš prostě a směrem jako už ke Klatovům, ale to samozřejmě pořád Šumava, ale ten les je tady už takovej trošku lepší a když prostě vidím, že ty zajímavé místa, kde jsem procházel jako před lety, když jsem tu bydlel, a to, že jsou zničený, tak mi to nějak neláká, protože to není žádný záběr nějaký labužnický, protože no, viděli jste to sami, takže já jenom tak dneska jsem
Dneska jsem to absolvoval tady s těma botama Salomon X Pro 30 XA Pro. No, co tam je to? XA Pro, no, XA Pro 30, to bych chtěl tam vidět. To jsou botky, které jsou bez Gore-Texu. Koupil jsem si je cíleně, protože nepotřebuju celkem nepromokavý boty na ty letní vandry, když by pršelo, což pršelo, jako, ale ne nějak moc, jak jsem sliboval, když jsem byl tam v tom dolí v tom Německu, že jde déšť, tak šel, ale nebylo to nic hroznýho. Ale ty boty rychle uschnou a myslím si, že na takovýhle pochody i po takovýhle třeba po takovýhle cestách, jako jsem tady, to stačí. Jsou měkkounký, ale ne měkkounký, lehonký. Jsou to boty, které nosí někdy na ty traily, na ty treky na tom pobřeží Spojených států jsem viděl, takže jsou i na nošení rance, protože tu podrážku nebo tu podešev mají celkem pevnou, horešek mají až takový, řekl bych, síťovaný, protože nemá cenu to nějakým způsobem impregnovat, by to stejně proteklo. Zase to o to rychleji uschne, uvidíme, když bude pršet víc, protože tady ten déšť, co byl dneska, to bylo jen tak, jak už se prožete rosou a uschne to hned. A když mě jako zajímalo, jaký jsem měl nůž, tak jsem si dneska vzal tady ten švýcarák, co jsem si kdysi pořídil, já ho moc nenosím, ale tady ten on má nějaký Alox, myslím se to jmenuje. Mám to na takovým udělátku. Dám to z paměti, doufám, že to tam bude vidět. Na opasku, jo, takhle. A tam má takový ty základní věci, které potřebuju. Nosívám ho. Moji ženě se hrozně líbí. Když jsem koupil kdysi červený, nějaký ten klasický. A ona by tu ten hrozně moc chtěla. Ale ona stejně potom ho nechá někde, ne jako ho ztratila, někde ho nosí v kobylce a neví, kde ho má. Když říkám, ale máš nožiček švýcarský ode mě, tak ho vyndej a uděj, no já nevím, já ho nemůžu najít, no potom ho najde, že ho nepotřebuje. Takže asi si ho nechám. No, projdu se, vydejchám a vyrazím k domovu, protože jsem celkem takovej roztrpčený trošku z té přírody tady. Nebyl jsem tady pořádně vlastně, dá se říct, 2 roky. No. 2019 jsem měl problémy s tím v létě, s tou arytmií, no potom byl koronavirus, takže 2 roky jsem tu nebyl. A za ty 2 roky se to tu změnilo jako hodně. No. Ale k horšímu. A právě takový ty lesy, které byly krásný, tak nějak to dostihlo. Na té jižní Šumavě už třeba to zarůstá ten luzný nebo tak, a tady to teprve začíná být odhalený a vypadá to vůbec hezky. Takže to je tady dneska všechno. Bude to takový video, jenom takový krátký. Potkal jsem spoustu známých lidí, kteří se mi pamatovali z doby před těma 24 a více lety. A dokonce pár lidí, kteří mě znali z videí, což je hrozně jako takový příjemný. A to je takový ten bonus. Zjistil jsem, že vyšla nějaká nová, že už mluvím o YouTube, že vyšlo nějaký nový nařízení, že se nesmí točit jiný tváře cizí bez povolení toho člověka. Nevím, jak to chtějí, jestli někomu budu se ptát, můžu tě. Nevím, jak to myslej prostě. A potom něco, to mi nevadí jako ty tváře, ale vadí mi, že tam bylo něco takového, jako že budou dávat do videí podle své úvahy reklamy i do těch, co nejsou jako zpeněžen. Znělo to tak jako vaše chyba, prostě bude to tam stejně. Něco takového jsem pochopil. Takže pokud teďka, bylo to myslím od 1. června, pokud od 1. června budou nějaké reklamy na mých videích, tak já v tom prostě nemám. Je to prostě nějaká své vůle YouTube. Jo? Takže se mějte hezky a zase příště brzo na shledanou.